Jeho jediná starost teď bude, aby ten tvor neutekl. Lidé ho nezajímají. Prostínové prohlášení lidé takřka neexistují. Moc primitivní. Aby z toho tahle planeta neměla komplex. Jdeme. A kam jdeme? Radši mu pomůžeme chytit vězně, než bude někdo zraněn. Do dveří auta patří mapa, Gito, ne pytel sladkostí. No tak, Hareši, je dokázáno, že cucat bombóny zvyšuje soustředění. Nevěřil bys před čím vším, už bombónky zachránily tvý auto. A teď se mám cítit lépe? Co to máš? Nanotechnologie? To je budoucnost. O tom jsem četl. Mikroskopičtí roboti, kteří postaví cokoliv takřka ze vzduchu. Prý je budeme mít v sobě a oni nás promění v dokonalé bytosti. Vím o pár žácích, kterým by taková věc prospěla. Říkám ti, to je budoucnost. Aspoň pro mě. Krásné květy plus nanotechnika. Prosím? Honem, vysvětlím ti to po cestě. Džadune! Co se mu stalo? Omráčili ho. Opatrně. Volšou, bro. No, ty bys potřeboval hašlerku. Opatrně, ustupte. Je to v pořádku, jsme přátelé, jenom klid. Jste zraněn. Jmenuji se Sarah Jane Smithová, nechci vám ublížit. Tedy pokud neublížíte vy nám. Jazyk asimilován. Pozemská angličtina. Budete katalogizováni. Rasa člověk. Aby ne, jste na zemi. Vzali jste džadunskému důstojníkovi zbraň. Napomáháte útěku vězně. Nikomu jsme utéct nepomáhali. Poslouchejte, snažíme se vám pomoct. Jo, ten vězeň vás majznul a vzal roha. Vzali jsme vám zbraň, protože jste nás málem zastřelil. Kdo myslíte, že jste, Jack Bauer? Bráníte Džadunovi ve výkonu služby. Rozsudek je poprava. Nejste teď ve stavu nikoho popravovat. Jsme tady vaši jediní přátelé. Ten vězeň vás silně uhodil. Kdo to byl? Důležité je, jak je nebezpečný. Je to ničitel světů. Tady. Máte tam krev. Já, Talbo, kapitán 1005. džadunské gardy. Moc ráda vás poznávám, kapitáne, ale vážně musím vědět, kdo byl váš zajatec. Androvax ničitel. Zatykač v 5 galaxiích. 12 případů úplného vyhlazení. A ten vám frknul? Páni, až se vrátíte na stanici, namelou vás do salámu. No. Neměl jste ho ani v poutek, že ne? Zajatec byl zajištěn.